ale to, co nám mnohdy neodpustíte a vycítíte, když ten chlap pochybuje sám o sobě. Protože spoustu lidí nechce mít tyhle komplikace, nechce se konfrontovat s něčím, co má uvnitř. Že na základě očekávání a na základě předpokladů já interpretuju tu situaci jinak, než jaká je. Emoce nejsou správné nebo špatné, adekvátní nebo neadekvátní, ty prostě jsou nebo nejsou danou.